i Verzeig. A George Clooney přijíždí na své jachtě. Co, jaké máte dojmy? Drinčíky zadará, jedeš. Jsou to zloději, ale. Nešla elektrika, no chvilku, no. Jste rádi, že tam vůbec elektrika byla? Jo, ne. Je teď teplo? Jo. Tam se stěžuje, že je zima, a tady se stěžuje, že je teplo, ty vole. Typicky.